Ahoj, již delší dobu svým fanouškům a fanouškům mé série Farming Manager slibuji návod nebo tutoriál vysvětlení módu Contractor Mode, který v této sérii používám, pomocí kterého já vlastně simuluji zaměstnance. Tento mód je poměrně jednoduchý a řekneme si tedy, co to je za mód. Je to mód, který vám přidává do hry postavičky, přidává vám figurky. Defaultně máte 4 figurky, tamhle Chris v modré košili, David, tady v zelené, Brenda v červené košili a Alex, z jehož pohledu teď sleduje dění ve hře, ten je v bílé košili. Jo? Když se přepneme, tak vlastně tady Alex má nějakou klepavku. Tohle je nějaká chybička v tom módu, jo? Že občas se ty postavy, vidíte, jak se některé z nich prostě klepou. To je nejspíš, říkám, nějaká chyba, možná mod, k tomu mapa, úplně si to nesvědčí, ale na funkci, na hru, nebo na fungování toho modu, tohle to klepání nemá žádný vliv. Jo, když bude figurka sedět ve stroji a pojedete, tak to bude úplně v pohodě, nebo je, že by se třeba ten stroj nějak klepal, nebo že by zatáčel automaticky něco takového. To jsem ještě nezaznamenal. Takže máme defaultně 4 figurky. My si v druhé části dnešního tutoriálu ukážeme, jak figurky přidávat, jak figurky ubírat, jak je přejmenovat a jak je třeba převlít, jo? Jak jim změnit vzhled, ať už barvu kůže, vlastně vlasy, pohlaví, oblečení a tak dále. Já se jenom přepnu do Alexe a nebudu se koukat na Brandu, ať tam není to klepání, on je to dost nepříjemný po delší době už. Takže máme tady tyto dva chlapce. Co ten mod vlastně umožňuje, nebo k čemu je dobrý? Tento mod vám, jak jsem říkal, simuluje více zaměstnanců, více postaviček, takže něco jako, když hrajete multiplayer. Samozřejmě ve chvíli, kdy budete chtít hrát hru, ve které nebudete používat ve které nebudete chtít používat autodrive a courseplay, tak pro vás tenhle ten mod má jenom jedno dobré využití. Já ho za chvilku vysvětlím. Ve chvíli, kdy budete chtít používat autodrive, courseplay, tak samozřejmě tenhle ten mod je skvělý v tom, že máte v úvozovkách stále stejné zaměstnance, i když ono to žádný jakoby funkční vliv nemá. Je to jenom estetický, je to jenom proto, když třeba já si v sérii Farming Manager simuluji vlastně celé agro krejcák, tak si tam simuluji zaměstnance, že mám stále zaměstnance, že třeba na žně vezmu nějakého brigádníka, takže figurka se bude jmenovat brigádník a tak dále. Jo, jinak nemá to žádný vliv na hru, že by se třeba, já nevím, najednou mohl z jednoho počítače hrát dva hráči. I tyhle ty dotazy jsem měl, jestli jako když si připojíte druhou klávesnici, jestli můžete najednou na jednom počítači prostě ovládat dva paňáčky, nějak rozdělit si pohled a tak dále. To nemůžete, respektive já jsem na to vůbec nepřišel, myslím si, že takhle to nelze. Jo, takže opravdu výhoda je, jak říkám, při tom používání autodrive, courseplay, tak je výhoda, že máte stále zaměstnance. No a velká výhoda, kterou určitě využijí ti z vás, kteří mají desítky, ne-li stovky strojů, je ta, že tím, že si nahrajete tenhle ten contractor mod, tak vy se tabulátorem nepřepínáte mezi stroji, ale přepínáte se mezi hráči. Takže vidíte, že já když mačkám tabulátor, tak skáču z jednoho hráče na druhýho. No a já když tady třeba Brendu si řeknu, posadím do tohohle traktoru. Chrise třeba posadím do tohohle traktoru. A Davida, kde máme nějaký stroj, taky traktor. Tak třeba tam. Toho posadím třeba do tohohle traktoru. Tak a tady je Alex. No a já teď mám posazené ty figurky v jednotlivých traktorech. Představte si, že chci mít třeba žně a chci mít kombajn, chci mít odvozce. A chci se mezi tím přepínat jenom tabulátorem. Jo, hraju single, nepoužívám courseplay, nepoužívám autodrive. No a určitě všichni víte, že když pak máte nějaký velký pole a teď furt přebíhat mezi traktorem a přebíhat mezi odvozcem vás taky nebaví. Když mačkáte tabulátor, tak neustále lítáte po celé farmě, protože se přepínáte mezi všema strojema a jako na potvoru ty dva jsou od sebe hodně daleko, ty, které potřebujete. No, tak není nic jednoduššího, než si nahrát contractor mod, hodit si tam třeba jenom dvě figurky, což můžete vlastně v XML změnit, jak jsem říkal, ukážeme si v druhé půlce tohoto tutoriálu. No a potom se vlastně přepínáte jenom mezi těmi figurkami, které si posadíte do těch strojů. Takže já bych jednu nechal sedět v kombajnu,
Jednu bych nechal sedět třeba v traktoru s vlekem, s vlečkou na odvoz, no a pak se tabulátorem přepínáte už jenom mezi touto dvojicí, což je samozřejmě výhodné, pokud, jak říkám, máte více strojů a nechcete lítat po celé farmě, přepínat se, nechcete furt přepínat do mapy, že jo, a tady hledat ten stroj a dávat nastoupit a tak dále. Takže tam to určitě využijete, jo, a když teď vlastně vidíte tabulátorem, tak se přepínám mezi těma traktorama, takže přesně takhle to pak můžete také dělat. Tak já se vrátím k Alexovi. Samozřejmě vy si můžete ty figurky i stejně pojmenovat, pokud by vám vadilo, že se nemenuje ta vaše figurka třeba Krejcak, protože vidíte, že já tam teď nemám figurku Krejcak. Na druhou stranu vy víte, že stejně to jméno nikde vidět není, když hrajete klasicky, tak je úplně jedno, jak se ta vaše figurka jmenuje, jestli se jmenuje Krejcak, Pepa, Lojza, nebo Bůh ví jak, jo, protože to nemá žádný vliv, to má vliv jenom v multiplayeru. Častá otázka, jestli kontraktor mod funguje v multiplayeru, abych řekl pravdu, já jsem to neskoušel, já jsem to neověřoval. Na druhou stranu úplně nevidím využití, proč v multiáku používat kontraktor mod, od toho je multiplayer, abyste nemuseli simulovat hráče. Dá se říct, že on vám ten kontraktor mod trošku simuluje multiák v tom singleplayer. Tak, další věc, další častá otázka, jak dělám mzdu pro ty zaměstnance, protože, jak víte, kdo sledujete moji sérii Farming Manager, takže furt tam říkám, že jim platím, že mají peníze. Samotný kontraktor mod toto neumožňuje. Jo, není nějak naprogramovaný, že by automaticky ty hráči nebo ty figurky dostávali mzdu, že by vám to strhávalo peníze. To tenhle ten mod neumožňuje. Takže buď k tomu musíte pořídit nějaký jiný mod, který je založen na ekonomiku výplat, taky takové mody jsou pro vlastně ekonomiku pomocníků. No a nebo úplně ideálně, když já třeba hraju ten Farming Manager, tak stejně všechno jezdím přes Autodrive a Courseplay, tak si klasicky v těch dvou, a když třeba nastoupíme, tak si klasicky tady nastavím, až to najdu, někde to tu bude, snad. Každopádně tady mzdy zaměstnance. U Autodrive si tady nastavím mzdy zaměstnance, jo, takže můžu 150%, 100%, 250%, 500%, 1000%. Tady já mám 100%, tohle je třeba dobrý, když pak hrajete pětinásobek času, tak si tam dát 500%, pokud to chcete mít trošku reálnější. Protože, jak už jsem říkal, ta mzda je vlastně, dá se říct, skoro na reálnou hodinu přepočtena. Takže vy, když pak hrajete pětinásobek, řeknu příklad, ten zaměstnanec za hodinu dostane 500 euro. Když hrajete 1:1 časový poměr. Když tam dáte 1:5 časový poměr, tak on za tu hodinu, herní hodinu, ale už dostane jenom pětinu, dostane jenom 100 euro. Protože ten čas, jak běží rychleji, tak on vlastně vykoná stejnou práci za menší čas. Takže pokud chcete pak zachovat ten poměr výplat, tak tady dáte třeba 500%, no a v tu chvíli on už zase za tu hodinu dostane tu pětistovku. Vy ale asi za chvilku zkrachujete, protože on vlastně neudělá tolik práce, neudělá skoro nic a vy ho budete platit. Takže takhle to nastavím v Autodrive, nechci si to ukládat, když tady je to úplně jedno, tohle si to klidně uložím, tohle je jenom můj takový zkušební save právě na sérii Farming Manager, save, kde mám nahozenou mapu a kde zkouším a testuji právě různé nastavení, abych si nerozhodil svůj hlavní save. Tak, no a v Courseplay, tak tady najdeme pokročilé nastavení a tady takové ty ozbené kolečka a tady pomocníci berou mzdu, takže aktivní, neaktivní a zase můžeme přepínat vlastně od 50 do 1000%, takže, jak říkám, úplně stejný proces, jako byl již u Autodrive modu. Takže tohle by bylo k tomu, co ten mod umí, jak se ten mod ovládá. Jo, já vlastně ovládáte ty figurky úplně stejně. Ono ve své podstatě dá se říct, že jsou to jenom herní figurky, stejně jako máte herní figurku. Nic jiného to neumí. Jo, to všechno ostatní, co třeba já ve Farming Manageru používám, tak jenom kvůli tomu, že tam mám Autodrive, mám tam Courseplay. Vy, když si tam tenhle ten mod dáte, tak se vám tam jenom objeví 4 paňáčci. S tím, že vy se do nich můžete přepínat. Takže ideální je to právě třeba na tohle rozhození těch strojů, abyste nemuseli lítat po celé farmě. Jo, na nic jiného
to víceméně nevyužijete, není to, že by vám to něco extra přidávalo nějaký funkce. No ale my se teď jdeme podívat, jak to vlastně editovat, jak přidávat panáčky, ubírat panáčky, jak je přejmenovat, jak jim třeba měnit oblečení a tak dále. Takže jdeme na druhou část dnešního tutoriálu. A můžeme pokračovat v dnešním tutoriálu na Contractor Mode. Máme za sebou nějaké představení módu, vysvětlení, jak mod ve hře funguje. No a druhá část teď bude věnována editaci toho módu, nastavení toho módu. Takže já se musím přepnout klasicky dokumenty My Games Farming Simulator 2019. To vlastně, když to řeknu zjednodušeně, tam, kde máte složku moc. No a tady si musím najít save game té mé hry, kterou chci vlastně editovat, kde mám ten Contractor Mode nahraný. Já vím, že u mě je to save game číslo 9. Jo, to číslo je vlastně ten slot té uložené hry od jedničky do dvacítky, který ve hře máte. Takže otevřu si save game. No a tady vlastně v tomto výpisu si najdu Contractor Mode. Jo, Contractor Mode, XML, takže dám pravé, otevřít v programu. Já už jsem několikrát říkal, já používám PSPad editor, ale teoreticky můžete dát poznámkový blok, můžete dát WordPad, můžete dát vlastně cokoliv. Tak, takže PSPad editor. Otevře se vám vlastně takovéto nastavení. Já tam dám zalamovat řádky, ať to vidíme celý. A trošku to ještě takhle rozentruju, ať jenom se v tom lépe orientujeme. Tak, první, co máme, je workers, jakoby počet panáčků. Takže já, když budu chtít přidat, tak jich tam dám třeba 6. Jo, já aktuálně ve Farming Manageru mám 5 panáčků, jinak někteří z vás se mě ptali na limit. Já úplně na limit nenarazil a zkoušel jsem jich 18. Zase jo, ono prostě extrémy. Myslím si, že asi 100 panáčků je kravina. Já si umím představit i ve své sérii Farming Manager, když budou velký žně, takže jich využiju maximálně 10 až 12. Že stejně víc panáčku nevyužiju. Takže pro mě byl cíl a zkoušel jsem, jestli jich prostě můžu mít 10. Což můžu, nedělalo to problém, nekousalo se mi to, krásně to běhalo. Jo, abych tam měl 50 panáků, to už mi přijde kravina. Už mi to přijde i kravina jenom z toho důvodu, že, jak jsem říkal, lze tenhle ten mod využít právě na přepínání mezi stroji. No a když si tam dáte 50 panduláků, tak se zase budete přepínat mezi 50 panduláky. A hlavně tímhle s tím módem vypnete přepínání tabulátorem mezi stroji. Takže pozor na to, kdo chce skákat mezi stroji, musí si tam pak nasadit všechny ty panduláky. Jo, takže opravdu nedoporučuju, je to na vás, jo, když si jich tam dáte prostě 50. Já hlavně nevím, jestli jich 50 lze. Říkám, zkoušel jsem 18 a to mi fungovalo. Tak, následně tady máme vlastně jednotlivé zaměstnance. My jsme měli 4, takže tady máme 4 řádky. První je jméno. Tam můžeme napsat cokoliv. Jo, takže já třeba napíšu Krejcak. Následně máme pohlaví, vidíme muž, žena. Tam není co řešit. Následně máme barvu hráče. Barva hráče je barva košile většinou, plus je to, jakou barvu bude mít jeho ikonka, když si zobrazíte mapu. Tady si myslím, že je to vcelku úplně jedno, co dáte. Jsou tam různé barvy, já vám teď neřeknu, pod jakým číslem se skrývá jaká barva. Vím, že nula je bílá, 13 mám pocit, taková ta červená, co byla Brenda. Chris mám pocit, byl modrej, David zelenej, takže modrá, zelená. Ale jsou to různé odstíny a ve výsledku zase na samotnou hru to nemá žádný vliv. Jenom je to dobrý různě střídat. Nedoporučuji mít všude nastavený stejný údaje. Nevypadá to pak dobře, když vedle sebe máte nasazený 4 panáčky, mají úplně stejnou barvu pletě, úplně stejný účes, stejnou košili, úplně všechno stejný. Takže trošku doporučuju to mixovat. Takže to je vlastně barva košile, barva hráče. Barva pleti, když to řeknu, jo, vidíte, že defaultně máte 4 barvy od úplně vlastně naší evropské přirozené až po nějakou tmavou pleť. Tady je úplně jedno, jakou si dáte. Musím říct, že já třeba všude dávám pak jedničku. Je to jenom z toho důvodu, že si úplně neumím představit, když hraju Farming Manager starší stroje JZD, tak si tam úplně neumím představit nějakého Afričana, když to také řeknu. Žádný jiný důvod v tom není. Tak, čepice,
Jo, můžeme zase dát nějaký index, nějaký číslo těm hráči, přidáme čepici, přidáme mu různou čepici. Já tam ty čepice, brýle a takové věci úplně nedávám, takže zase já tam mám všude nuly. Pokud chcete, určitě můžete naházet. Ideálně prostě vyzkouším jedničku, spustím hru, uvidím, jak to vypadá, klidně si někam udělám poznámku, dvojku udělám poznámku a pak už časem prostě jenom vím a můžu si ty hráče de facto mixovat. Skoro je to takový, jako když jste byli malí, nebo když jsme byli malí i já, a člověk měl takový ty stavebnice, že si prostě vybíral hlavu, tělo, nohy, čepici a mohl stavět různýho komeníka, popeláře a tak dále, tak to je víceméně stejný. Vy si pak můžete namixovat barvu košile, barvu pleti, barvu čepice, styl čepice, jestli má mít brýle, jaký má mít účes, jestli má mít vestu. Jo, takže tohle to všechno vy si potom můžete vlastně namixovat. Tak, dále tady máte nějakou pozici. Tu úplně nedoporučuji měnit, mohli byste pak nějaká odstřelit někam úplně mimo mapu. Takže to je jenom, samozřejmě on musí mít uloženou nějakou pozici, aby hra věděla, kde ho má načíst. A následně zde máte vlastně identifikaci vozidla, ve které sedí. Jo, takže pokud sedí v nějakém vozidle, tak tady máte číslo, pokud ve vozidle nesedí, tak je tady nula. Tak, takže tohle je takový základní údaj, jo, takže vidíte, že vlastně tady tenhle ten sedí, tyhle ty dva nesedí, jo, a ještě tady vlastně, když pak třeba používáte mod pasažéra, tak mu tam můžete dát i jiný sedadlo v tom vozidle, ale myslím si, že není úplně třeba. Tak, tohle co tedy je základní představa toho, co tady máme. No a teď jsem si dal 6 paňáků, tak jak přidám dalšího paňáka? Úplně primitivně, úplně jednoduše. Já si vezmu jeden ten řádek. Citadel cizí, ať jsem to smazal. Tak, citadel cizí, citadel vlastní, jo, citadel C, citadel V. No a mám tam dalšího hráče. A teď je to, co jsem říkal, tyhle ty dva by byly úplně totožný. Takže já tady přepíšu jméno z Davida třeba na Honza. Nechám, že je to muž, barvu, dám třeba 7, uvidíme, jaká bude. 4, tak budu chtít, aby to byl běloch, dáme 1. Zkusíme třeba nějakou čepici a tak dále. Pozor, důležitý, když si tam dáte novýho paňáčka, dejte mu vždycky identifikaci vozidla 0. Ať se vám tam pak nestane nějaká chybička, že vám dva nastoupí do stejného vozidla. Jo, hra by se s tím úplně nemusela popasovat. Pozice. Když necháte stejnou pozici, to vůbec nevadí. Oni jakoby spadnou na sebe v té hře, ale tak snadno se do něj přepnete a utečete s ním na stranu. Jo, jak říkám, do toho přepínání pozic bych se úplně nepouštěl. Mohli byste ho opravdu vystřelit pod texturu, pod mapu nebo někam prostě na měsíc, když to přeženu. Jo, takže do toho bych být vámi nezasahoval. Někdy se může stát, že ta mapa není přizpůsobená na začátek. To znamená, že na začátku, když vám tam nastočí ty 4 figurky, takže jedna z nich je někde blokovaná. V jedné mapě jsem zažil, že byl píchnutý v květináči, nemohlo se s ním hnout. V jedné mapě, že se propadl dovnitř budovy, která ale nebyla jakoby udělaná jako model na otvírání, na průchod. Tohle, co vyřešíte hrozně jednoduše. Vy se do toho paňáčka přepnete, otevřete si mapu, PDAčko, vyberete nějaký místo, kam můžete s tím paňáčkem přelítnout, teleportovat se a dáte navštívit a ten paňák vám vlastně odlítne, no a potom už se jenom vrátíte zpátky. Jo, tohle to zase neřešil bych to přes ty pozice. Kdo chce, tak samozřejmě může, jo, může prostě ho posunout nějakým směrem, ale jak říkám, pozor na to, ať ho zase naopak nevystřelíte třeba pod texturu nebo něco podobného. Jo, takže já mám 6 paňáčků, takže bych si tady teď také nakopíroval 6 zaměstnanců, takže ještě jednoho, já nevím, třeba Petra, to by byla zase žena, takhle, blbá klávesa, žena, jo, barvu, tuhle už mám, tak tam bych dal třeba 2, bylo léto, tak trošku opálenější třeba, jo, zase bez čepice nebo čepici, dal bych jí brýle a tak dále. Jo, a zase, a v tuhle tu chvíli, když to uložím, tak budu mít 6 zaměstnanců. Já už to nebudu ukazovat zpátky, že to funguje, věřte mi, že to funguje. Opravdu by se mi v tuto chvíli zobrazilo ve hře 6 zaměstnanců, 6 paňáčků. No a to je pro dnešek ode mě všechno. Jsem rád, že se vám má videa líbí.
Doufám, že vám tento tutoriál pomůže. Vím, že jsem ho dlouho sliboval, beru to jako svůj rest, takže doufám, že vám to pomohlo. Případně, pokud budete mít dotazy, určitě napište, rád odpovím. Ale ten mod je opravdu jednoduchý, jo? To ovládání, přidávání, ubírání je jednoduchý. Samozřejmě teď to musím uložit, normálně Ctrl-S nebo soubor uložit, zase záleží, v jakém programu to máte otevřený. No a následně, když pustíte hru, tak už tam budete mít všech šest těch paňáčků. No a já si myslím, že i když jsem říkal, že ne, že si to ještě ukážeme, abyste jenom viděli, že nekecám. Takže jdeme se podívat, jak máme nové zaměstnance Honza a Petru. Nebo Honzu a Petru. Dnes naposledy se hlásím ze hry. Vidíte, že jsme si udělali dva nové paňáčky, Honzu a Petru. Takže tady oba dva máme. Jo, viděli jste, že jsme jim dali čepici, Petra dostala i brýle, barvu, můžete porovnat, jakou mají barvu košile. Já když se přepnu, tak teď jsem se na ně díval z pohledu Davida. Vpravo nahoře vlastně pod stavem konta vidíte, z jakého pohledu se díváte. Jo, takže teď tu aktuálně máme tedy Petru, Krejcák, víte, že jsem tam změnil tu jednu figurku, Brenda, Chris, David, Honza, Petra. Jo, je to těch 6 figurek, které jsme přidali. Takže aktuálně bych tedy mohl ovládat 6 figurek, rozesadit se do 6 strojů a tak dále. Takže jo, takže všechno funguje tak, jak má. Znovu říkám, věřím, že se vám tento tutoriál bude líbit, že vám třeba pomůže, že tenhle ten mod začnete využívat a budu rád, pokud má videa budete třeba sdílet, dáte odběr a tak dále. Takže mějte se pěkně a u dalšího videa, u dalšího dílu se těším na viděnou. Tak čau.